Zdravím všechny, někdy jmenuji mé jméno Atlas a dneska to je další díl s Overwatchem. Doufám, že to nebude vadit moc. No nic, musíme se pak mluvnout. Tak jo? Tak, dobré. A dneska tu je další... Vybrata, vy čo tam, bude? Sakin. Čeká. Tak, dobré. Dneska je tu další dílo z Overwatche. A dneska budeme hrát opět Overwatch, to dává smysl. Ale dneska se podíváme na Genjiho, taky zajímavý hrdina, můj nejoblíbenější, ano. Ale někteří si možná říkáte, ale já Dašník, proč jsi nezměnil ten mikrofon, nebo Atlasy? Proč netočíš Minecraft? Mám jednoduchou otázku. Ta odpověď. Hello. Takže prvně ten Minecraft. Dáme si chvilku od těch kostiček a zahrajeme si něco 3D. A proč mikrofon? Protože musím. Nemám ho. Nebo protože nemusím. Protože... No, to je ještě hlubší význam. No, jakože... My máme jiný mikráky, než tady má jsem natáčel. Takže... Já... Musím natáčet tady s tím, protože když bych měl klasický sluchátka, tak by no a asi by to vypadalo, že bych se krčil před moderátora a prostě se díval úplně pod stolem, jak hraju a prostě bych hrál. Hello. Nečmi. To není fér. On má větší boost. Hello. Někdo? Ale. Reinhardt. Kde? Ne, malouček. Jo, a jestli byste chtěli, aby se tomu nespravedlivé boje, tak mě to propadne. Protože jeden fanda za to napsal do komentářů. Jinoným. Tak, hele. Hello, motherfucker! Tak vylez, srobe. Troubo. What? What the fuck? Aha. Tak nic. Počkejte, to je nějaký pohřebák. Aha. To dává smysl. Počkejte, jsou. Že bychom vyhráli. A takhle brzo. Jo, my jsme si ani nepředstavili, co umí. Takže, jo, shift je... Ojo! Takový dash a ubere. Další je, že umí udržet kulky a tak dále.
A za chvíli si předvedeme jeho ultimátku. Chápete? Je spousta lidí. Hello. Jdeme? Ne, tak nic. Hello. Ne, kam to je? Hello. A, tady je! Tady je Jusko. Ne. Já jsem ji chtěla jenom pozdravit. Tam. Tak mám. Ne, vlastně já se nepodívám. Já jsem totiž takový trouba. Já jsem se nějak měnila, ono se to změnilo a všechno se tam změnilo a tak se to změnilo. Počkej. Kde je někdo? Já chci pokylit. Hikil. Hel. Hel. Hello. A vyhráli jsme. Aspoň jeden kill. A to má place of the game. No best change, dobře. Určitě. Doufám, že to jde slyšet. Doufám, že jo. Night. Night. Dáme like. Dejte mi like. Hele, like. Já chci like. Good teammate, thanks. Já vám ještě ukážu naše skiny na něj a pak to ukončíme. Takže klasik. Takový modrý. Takový oranžový. Ne. A takový zelený, takový žlutý, takový černý, který ho používám, je hezký. Chrom. To je skoro jako normální, ale ok. Nic hom. To je z Summer Game. Spiro. Je tady ten. Tady ten. To je barevná variace. Tady to je celkem hezký, tady to je taky barevná variace. Oni, to je nejhezčí skin. Ne, tady to je nejhezčí. Black Butch. A konec. Takže pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát like. A pro další nespravedlivé boje zatím. Čau.